Stanislav Tecel byl vyhlášen hráčem dnešního utkání podle hlasování fanoušků. Stando, gratuluji k ceně i ke gólu. Zdá se, že jste našel na závěr sezóny střeleckou fazonu. Děkuju. Já doufám, že jo. Samozřejmě jsem za to šťastný. Jsem rád, že jsem klukům mohl nějak pomoct a vážím si to. Zatímco minulém utkání s Jabloncem ten gól nebyl úplně hezký, byl ramenem, tak dnes to byla úplně jiná písnička. Jo, tak hlavně dneska Alex tam posílal skvělý centry, stejně tak Jura z druhé strany, takže jen tak dál. Nalakal jste si pohybem Dominika Simerského, že půjdete na zadní tyč? Jo, tak jo, já jsem spíš viděl, že on se mnou dobře chytil, tak už mi pak nic moc jako jiného nezbývalo, než zkusit jít před něj. No. Jak jste se vychutnával ovace fanoušků při střídání? Tak samozřejmě to je vždycky příjemný, takže užil jsem si to moc a jsem rád, že nás přišli lidi podpořit. Ještě jedna věc, trenér Trpišovský vás chválil za několik zajímavých skoro asistencí, tak kde se ve vás vzaly ty skilly vlastně playmakera? Jo, tak to já sám nevím, ale to tak vždycky to nějak jako vyplivnula ta hra, takže nabízelo se to a jsem rád, že to dneska tak nějak vycházelo a doufám, že to udržíme do konce sezóny. No. Skončili jste na prvním místě po základní části, tak jak blízko je teď titul pro vás? Máte to ve svých rukách? Určitě, ale je blízko, ale stejně tak je pořád ještě daleko, takže čeká nás spoustu práce a musíme opravdu se připravit na každý ten zápas, který teď budou nesmírně těžký a těšíme se na to. Stanu, díky.